Čau. V dnešním díle si budeme měnit čidlo teploty na Škoda Octavia 1.9 TDI. Koupil jsem originální díl, protože u těch čidel je to lepší kupovat ty lepší a ne ty srágory. Čidlo je skovaný z boku vedle filterboxu, který je lepší vyndat, je tam pak lepší prostor k němu. Já ho třeba budu vyndavat. Předtím, než čidlo vyndáte, tak musíte vypustit vodu, odpojit kabel a pak vlastně je tam už jenom plastová závlačka, která drží to čidlo, tak ji vyndáte a vytáhnete čidlo. Nasadíte nový čidlo, dáte závlačku, připojíte kabel, vrátíte filterbox a dolijete vodu. Ovzdušníte. Tak trošku změna. Při vyndávání té plastové závlačky mi samozřejmě praskla v tomhle originálním díle. Nejsou ani ty okroužky, ani ta závlačka. Takže jsem byl nucený je do kretenský keliny, kde to neprodávají zvlášť, ale jenom takhle v sadě. Zaplatit za to 400. Pič, jo. A tady už jsou. Akorát je tu kovová závlačka, tak snad to bude pasovat. A ještě jedna věc, dělají dva druhy. Jedny jsou dvoupěnový a jedny čtyřpěnový. Tak podle toho originálního dílu bych měl mít ty dvoupěnový, takže snad to bude sedět. Takže pokus číslo 3. Ta moje oktávka je rok 2000 a tam je to prej s dílama nějaký zlomový, takže to není dvoupin, ale čtyřpin. A v keli mi dali tady tu. Je to s touhle plastovou závlačkou a je to čtyřpin. Stála samozřejmě víc, 450 korun, že ta kele je fakt na hovno v těch cenách, ale ani koukám, že mi tam, jo, je tady, ještě je tady to těsnění, to půjdeme vyměnit, snad už to bude v pohodě. Jelikož na tom zasraném autě nejde nikdy nic dobře, tak se mi samozřejmě zlomila ta plastová závlačka a nemám jinou. Takže jsem si na Škoda díly objednal 3 další do zásoby. Přijdou tak je teď sobota, takže to přijde někdy až v úterý a dodělám to. Akorát jsem byl vyzvednout teď v balíkovně ty závlačky ze Škoda díly. Přišly mi teda 3krát a doufám, že už se prostě musí povíst. Mám 3 pokusy, takže to půjde. A já si osobně myslím, že když jsem vyndával to staré čidlo, takže mi tam zůstal ten kroužek, takže jsem tam cpal 2 ty kroužky, proto mi to nešlo zacvaknout. Takže zkusím nějak vydloubnout ten, co tam ještě zbyl, ten starý, a věřím, že už to půjde.
Teď si odzdušníme ten systém. Já to dělám tak, že otevřu víčko od expansky, naliju vodu až po rysku, nechám víčko otevřený, zapnu nebo vohulím tupení úplně na max, horký vzduch a nastartuju motor. Jdu pak promačkat všechny hadice, co jsou jako chladiče a tak, dokud nejdou všechny bubliny pryč a dám víčko. Jedu se s autem projet a čekám, dokud se auto nezahřeje na tu provozní teplotu a nejde horký vzduch z auta, myslím topení. Zastavím a dolů, když tak vodu, a když nic neubejvá, tak je to v pohodě. Takže auto jsem zahřál na těch 90 stupňů, topení krásně jede a teplota se taky drží. Takže cestou, jak jsem to jel projet, tak jsem ještě dolejoval vodu a ještě pár dnů to budu hlídat a když tak doleju.